Sitzt du nach? Ja, ciao. Okay, gut. Levato. Pasca la tira oro. V sobotu 26. srpna se v areálu automotoklubu Svitavy konal 6. ročník závodu veteránů. Poprvé se akce na plochodrážním stadionu na Cihelně konala v roce 2012 za účasti 7 tuzemských jezdců, od té doby roste počet závodníků i návštěvníků a na startovní čáře se čím dál častěji objevují zahraniční jezdci. Max, to má linze hier. Nej to. Da ist der Mann. Guter Mann. Hast du jetzt einen anderen oder was? Nein, ich habe gefunden. Ja, gefunden. Hast du verloren? Je to takový docela zábavný pro ty diváky, že tady jednou za rok vlastně jsou taky ty veteráni i z ciziny, kdy se můžou podívat, jak ty staří pánové jezdí vlastně po 50. Že jo? A akorát dneska mě mrzí, že se omluvili dva závodníci, jak z Ukrajiny jeden, tak jeden Holanďan, který to vlastně tady dvakrát vyhrál. Je to takový dobrý palič, takže to je jediná škoda tady toho závodu, že tady dneska není. No. Odpadli vám i nějací čeští závodníci a moravští, takže se pak stalo, že závodní pole ovládli Rakušané, dá se říct. Dá se to tak říct, no, na poslední chvíli taky odval jeden Čech, že jo, pracovní příležitost ho nepustila sem. Ano. Takže to takhle dopadlo, že nejvíc tady účastní těch Rakušáků, který vlastně to mají jakoby velký koníček a jezdí sem rádi. Dobra, první zatáčka jako první. Jede se na tři kola. A je tady cíl toho prvního s Jürgenem Gerhardem na čele. Za ním probíhá ostrý souboj. Účastníků dneska máme pouze 12, protože ty se omluvili další, ale jinak loni jich bylo přes 20, předloni jich bylo 25, takže si myslím, že snad příští rok to ještě snad vylepšíme na dalších 25. No. Vy tady máte ale tentokrát i dva juniory. Jak to, že jedou v závodech veteránů? No, jedou, aby jsme doplnili vlastně startovní pole a byli vlastně po 4 jezdcích. Jelikož se ty dva závodníci z Ukrajiny a z toho Holandska omluvili, tak aby jsme to doplnili, tak aby ty závody byly pestřejší a nejeli vlastně po třech jezdcích jenom. Je pravda, že to jsou děti závodníků? Ano, jsou to děti závodníků, kteří si to vlastně tady domluvili, je to veteránkem, kde tady můžou vlastně i junioři z Čech, i různě z ciziny, když se nahlásili účast, tak se akorát zaregistrovali, zaplatili startovní a mohli vlastně absolvovat celý veteránkem. A je to tady. Kdo bude první? Josef Goubr? Ano, Josef Goubr se ujímá vedení před Danem Maxlem a Tony Schreinerem. Jediným českým zástupcem byl na srpnovém závodě prezident motoklubu Uhřetická Lhota Dan Macl. Závodnická činnost to bylo v těch 81. roce, když jsem začínal od 17 let, když jsem musel mít řidičský průkaz skupiny A. No a potom jsem musel si udělat na motocykl technický průkaz, musel být a muselo být pojištění. Tomu jako dnes není na šestý teda, jo? Můžeme být vůbec rádi. Takže vy jste začal závodit už v těch 17 letech nebo v 17 letech, když jsem si udělal řidičské oprávnění a bylo to v automotoklubu Zlatá přilba Pardubice. Jak dlouho jste jezdil? Jezdil jsem pouze 2 roky. Ale přesto teď po letech, jak jsme se dozvěděli, jste se k tomu vrátil, co vás tomu přimělo? Vrátil jsem, no, stisklo se mě potom, jo. Hlavně ten rachot těch motorů a půvně toho ricinového oleje, takže jako ostatní, třeba Rakušáci jezdí, jo, tak jsem se tomu rád vrátil a zkusil si to, abychom hledali trochu ty mladý jezdce, protože jich je hrozně málo, tak abychom je získali do těch našich řád. Nájezd do kola druhého. Je to znát, že člověk už je přes 50 roků a jako, ta fyzička je potřebná,
No, cítím se, že si sjedu, jenom že si sjedu a můj hlavní cíl je dojet a aby se mi nic nestalo. To je hlavně můj cíl, nic jiného. Jak jste spokojen zatím s výsledky v tom dnešním závodění? Se sebou jako spokojený nejsem, protože než jsem sem přijel, tak mě prasklo zadní kolo u přívěsů, takže jsem lítal, jo, a za druhé špatný počasí. Vemo se plo, je to hrozný. Dvě na té výjezdě, no, nic moc, no. Hlavně, že jsem nespal teda, jo. První letošní závod zde na ploché dráze ve Svitavách. Co ještě diváci mohou čekat a zájemci o plochou dráhu? Tak zájemci můžou čekat 28. září, tady bude přebor České republiky na ploché dráze a další závod by měl být ještě taky mistrovství republiky ve flatraku. To by mělo být taky nějak, myslím, v září nebo v říjnu, teď nevím přesně datum, ale to by jsme občany města informovali plakáty. Pavel Ágra. Jože Žibert a konečně Helmut Denderer se startovním číslem 6. Takže pořadí této jízdy 5, 8 a 7.